Ahoj, já jsem Lukáš, vítám tě na kanálu Get Stronger a dneska bych si s tebou chtěl rozebrat další tématiku a další věc, co sama osobně mě hodně pomohla, ať už mé mužské energii nebo v mém životě obecně. A je to zodpovědnost. Pokud jsi zodpovědný, tak jsi opravdu za mě pravý muž. Pokud si sám stojíš za svými činy, za svými slovy a hlavně samozřejmě za svými činy, protože slova jsou slova, činy jsou činy, jak se říká, tak ten tvůj život bude mít záměr, bude mít naplnění a budeš prožívat skrze tento život štěstí, což si myslím, že je, a samozřejmě lásku a další jako radosti. Ale samozřejmě to si myslím, že v tom mužském i ženském životě má smysl. A proto bych určitě doporučoval být zodpovědný. Protože člověk, který je zodpovědný, tak vždy dosáhne svého cíle. Popřípadě vždy může být šťastný na tom, že je on zodpovědný. Uvedu vám takový krátký příklad. Vypadne vám proud na 3 dny. Jste někde s rodinou, ve svém bytě, domě, to je jedno kde. A najednou 3 dny jste bez proudu, kazí se vám jídlo, nemáte si jak uvařit, nemáte jak pracovat, notebook se vám vybil, telefon se vám vybil, všechno se vám vybilo, jste na svíčkách a máte hodně času pro nějakou meditaci, pro nějaké uvědomění. Rodina vás proklíná, protože samozřejmě jste hlava rodiny a tak dále, například. A vy máte 2 možnosti. Buď to se vymlouvat na to, že vlastně povětrnostní podmínky, příroda, popřípadě něco někde spadlo, nebo něco někde zavinil v té vesnici, městě, někdo, a svalovat vinu na něj. Říkat, on za to může, co já s tím mám dělat, a tak dále, a tak dále. A nebo si říct, málo jsem se na tu situaci připravil, je to moje chyba. Příště už to tak nebude, příště si koupím generátor a budu ho používat. I když je drahý, tak na ně našetřím a budu příště v pohodě. A nebo to můžete vzít tak, že si zastanujete a tak dále. Samozřejmě pokud to jsou 3 dny, tak to nevadí. Pokud to je měsíc či 2, tak už to může být problém. Důležitý je ten postoj, který zaujmete. Takže takhle já to vidím. Buďte zodpovědní, plňte si své sny a buďte hlavně zdraví, vitální a šťastní. Samozřejmě toto video je spíše pro muže než pro ženy, protože zodpovědnost, ať už ve vztahu, či v nějakém pracovním, popřípadě jiném vztahu, je vždy na mužovi, tak je to pro vás chlapy. Mějte se krásně, užívejte, skládejte básně, samozřejmě dejte like, dejte odběr, dejte komentář, pokud se vám video líbilo. Tak budu velice vděčný, když zareagujete. Mějte se. Ahoj.